Bevere, bázeň před Bohem. Úžasná cesta zdravé bázně před Bohem, která promění váš život. Kapitola 2. Protichůdné strachy. V létě roku 1994 jsem byl požádán, abych sloužil na církevní konferenci na jihovýchodě Spojených států. Bylo to velké shromáždění, které bylo před dvěma lety místem čtyřtýdenního velkého probuzení vedeného světoznámým evangelistou. Toto probuzení zdůrazňovalo Boží dobrotu, lásku a radost. Nádherným způsobem ovlivnilo mnoho lidí. Církev se však upnulo na zkušenost probuzení a nepokračovala v poznávání Božího srdce. V podstatě uvízla na místě a chyběla jí rovnováha. V té době jsem objevoval svatou bázeň. Chápal jsem její důležitost, ale spíš jsem ji poznával rozumově. Proto jsem váhal, zda se o toto téma podělit veřejně. Přesto jsem silně vnímal, že tyto obavy je třeba odložit a během prvního večera této konference kázat o boží bázni. Vyšel jsem na pódium a začal jsem ke shromáždění mluvit, ačkoliv jsem boží bázni ještě úplně nerozuměl. Má nejistota se ještě prohloubila kvůli tomu, že lidé na mě zírali s prázdným výrazem ve tvářích a vůbec nereagovali. Zdálo se, že má slova nemají kam zapadnout. Měl jsem pravdu, protože se nic nezměnilo. Brzy jsem se dozvěděl, proč. Další večer si vzal po chvalách slovo hlavní pastor. Předpokládal jsem, že půjde o rutinní úvod, ale nebylo tomu tak. Patnáct minut opravoval to, co jsem řekl během předchozího večera. Sebevědomě prohlásil. Bázeň před hospodinem se vztahuje pouze na starozákonní období. Nám křesťanům však nebyl dán duch strachu, a odvolal se na druhou Timoteovi 1.7. Seděl jsem v první řadě naprosto šokovaný. Měl jsem pocit, že to je nějaký špatný sen. Čím déle mluvil, tím to bylo nepříjemnější. Pokračoval. V novém zákoně je nám řečeno. Láska nezná strach, ale dokonalá láska strach zahání. 1. Janův 4.18 Takže to, co John vyučoval včera večer, je omyl. A já vás chci před tím omylem chránit. Jeho propracovaná náprava mého kázání pak ještě několik minut pokračovala. Když skončil, tak mě k mému překvapení pozval na pódium, abych kázal. Vzpomínám si, jak jsem šel nahoru a říkal si: Jak mohu těmto lidem sloužit po té, co právě udělal? To nepůjde. Ale byl jsem na pódiu a musel se dát dohromady, ačkoliv jsem chtěl utéct. Bylo těžké udržet myšlenku, natož předat účastníkům konference životodárné poselství. Během kázání se moje mysl stále vracela zpět k pastorově nápravě. Nemohl jsem se jeho slov zbavit. Ten zážitek byl neskutečný a děsivý zároveň. Během kázání jsem si musel několikrát srovnat myšlenky v hlavě, abych se držel tématu. Zahnal jsem pocity, které mi říkali, zapomeň na to, přestaň mluvit a vypadni odsud. Bylo to hrozné. Po krátkém kázání jsem mu předal slovo, vrátil se rychle do hotelu a šel spát. Byl jsem naprosto zmatený a cítil jsem se jako vyvrhel. Druhý den ráno jsem našel klidné staveniště poblíž mého hotelu, na kterém nebyli žádní stavební dělníci. Vroucně jsem se modlil a očekával Boží nápravu. Upřímně jsem se Boha zeptal: pane, zranil jsem tvou církev, vyučoval jsem něco nepravdivého? Vedu tvůj lid do otroctví? Ještě nějakou dobu jsem se modlil. Během modliteb se začal měnit obsah mých slov. Přestal jsem pochybovat o tom, co jsem včera večer kázal. Uvědomil jsem si, že se horlivě modlím za větší pochopení svaté bázně. Byla to prozba vycházející z hlouby mého srdce. Překvapilo mě, co se pak dělo. Nezdálo se mi, že je Bůh nespokojený, ale že je naopak potěšen tím, co jsem udělal začal mi připomínat četné texty z nového zákona týkající se bázně před Bohem. Časem jsem zjistil, že už nejsem zmatený, ale nahlas vášně vykřičím. Otče, chci znát bázeň před Bohem, chci v ní žít. Pisatelé nového zákona opravdu napsali texty, které pastor citoval. Napsali však i jiné. Apoštol Pavel píše, s bázní a chvěním pracujte na svém spasení. Filipským 2.12. A ještě dodává, moji nejmilejší, očistíme se od každé poskvrny těla i ducha a přiveďme k cíli své posvěcení v bázni boží. 2. Korinským 7.1 Pisatel listu židům píše Služme proto Bohu tak, jak se jemu líbí, s bázní a úctou. Židům 12.28 Apoštol Petr píše Jestliže vzýváte jako otce toho, kdo nestraně soudí každého podle jeho činů, v bázni před ním žijte dny svého pozemského života. 1. Petrův 1.17 Apoštol Juda prohlašuje Zachraňujte je z bázní. 23 Ježíš nás vybízí A nebojte se těch, kdo zabíjejí tělo, ale duši zabít nemohou. Bojte se toho, kdo může i duši, i tělo zahubit v pekle. Matouš 10.28 Takhle bych mohl pokračovat, Což později ještě budu. Ale mám naději, že je vám jasné, že svatá bázeň je novozákonní pravdou. Uvedl jsem jen některé z textů, které mi pán během modliteb položil na srdce. Toho rána jsem si uvědomil, že si pastor spletl ducha strachu s bázní před Bohem. Je v tom obrovský rozdíl, který lze ilustrovat na příběhu, kdy Mojžíš vedl izraelský národ na horu Sinaj, aby se tam setkal s Bohem. Jakmile celý národ k hoře dorazil, Mojžíš odešel na první soukromé setkání s Bohem. Všemohoucí mu odhalil účel svého mocného vysvobození. Toto povíš domu Jákobovu a oznámíš synům Izraele. Vy sami jste viděli, co jsem učinil Egyptu. Nesl jsem vás na orlých křídlech a přivedl vás k sobě. Exodus 193 4 Hlavním důvodem Božího mocného vysvobození bylo zhromáždit k sobě všechny Izraelce. Toužil po nich a po setkání s nimi, aby ho mohli poznat stejně jako Mojžíš. Když však o tři dny později Bůh sestoupil nahoru, aby se jim představil, okamžitě zareagovali ústupem. V hrůze volali k Mojžíšovi: Mluv s námi a my uslyšíme, ale ať s námi nemluví Bůh, abychom nezemřeli. Exodus 20:19 ve snaze je utěšit jim Mojžíš pověděl, nebojte se, Bůh přišel proto, aby vás vyzkoušel, aby bylo zřejmé, že se ho budete bát a přestanete hřešit. 20.20 20. Na první pohled se zdá, že si Mojžíš protiřečí. Nebojte se, protože Bůh přišel, abyste se ho báli. Protiřečí si? Rozhodně ne. Mojžíš pouze rozlišuje mezi tím, zda mít strach z Boha, nebo mít bázní před Bohem. To je obrovský rozdíl. Ten, kdo má strach z Boha, něco skrývá. Připomeňme si, že jakmile Adam v zahradě zhřešil, skryl se spolu s Evou před Bohem. Jejich reakce nebyla ojedinělá. Podobné reakce se vyskytují napříč celým písmem u těch, kteří se vydávají do temnoty. Člověk, který se bojí Boha, však nemá co skrývat. Má strach z toho, že je daleko od Boha. To ilustruje skutečnost, že zatímco se Izraelci před Bohem stáhli, Mojžíš se k Bohu přiblížil. Člověk, který se bojí Boha, si neříká, nakolik se můžu přiblížit ke hranici hříchu a nepadnout? Naopak si říká, chci být tak blízko Bohu a tak vzdálený hříchu, abych už hřích ani neviděl. Než se tedy pokusíme o definici toho, co je svatá bázeň a probereme její přínosy, tak si ujasněme, čím naopak není. Svatá bázeň není strach z Boha, který by nás od něj vzdaloval. Jak si můžeme užít intimitu s někým, koho se bojíme? Zdálení se je opakem toho, co si Bůh přeje. V žálmech čteme. Mé srdce si opakuje tvoji výzvu. Hledejte mou tvář. Hospodine, tvář tvou hledám. Žálm 27.8 Slyšíte to volání po intimitě? Touží, abyste se zblížili, komunikovali, smáli se spolu, sdíleli se a žili spolu. Žalmista také píše, hospodin je přítelem těch, kteří se ho bojí. Žalm 25.14 Neotřesitelnou realitou je to, že Bůh s vámi chce mít blízký a důvěrný vztah. Buďte si tedy jisti, že svatá bázeň tuto intimitu neuhasí. Náš vztah s Bohem naopak posiluje.